Ještě jednou mi to řekni. Ne, tak do kamery nebudu mluvit. Ne, tak víš, o co jde. Tak jako, každý tady hledá holku, tak prostě ať Ale záleží, co hledáš. No. Jestli hledáš nějakou, jestli jsi zbohatlík a máš peníze, aby si mohl vyživovat jakoby holku. No. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jmenuji se David Blaščík. Pocházím z polské menšiny, jo, takže BlaSZCYIK. To si stejně nebudete pamatovat. Každopádně jsme v Ateliér klubu v Praze, Rybná. Ale chlapci, 16. jestli hledáte ženu do života, hledejte v našich horách. Jo, protože emancipace a feminismus doputoval do naší země a dneska holky chtějí být taky jakoby v pohodě a svobodné. Jo, nezajímají je povinnosti a starosti. Aha. Ale manželství, neboli manželství znamená povinnosti. No. A pokud vy chcete být emancipované, ano. A chcete žít svobodně, nesmíte se vdávat a to platí i pro kluky, nesmíte se ženit. Jo? Svatba to znamená závazek. No. Musí se oba dva lidé, kteří se vemou, vzdát nějakých jakoby svobod, ale je to i přínosem. Vy se vzdáte jakoby svých malých svobod, ale přinese vám to by něco, jako je děti. Děti, to je to naše největší bohatství. My se dneska hodíme za harabordím, to znamená auta, domy, něco takového. Ale to si do hrobu nevemete. Jenom děti, to je to naše bohatství. Děti budou pokračovat a nosit naše geny, které budou žít. V našich dětech my budeme žít dál, jo? Protože nikdo není nesmrtelný. Já umřu, ty umřeš. Ale v našich dětech, pokud ten, kdo nemá děti a je bohatý a nemá děti, tak vlastně žil zbytečně. Ten člověk žil zbytečně. A těm dětem se musí dát něco do vínku. Dobře, a ty jsi říkal teda, mluvil jsi o nějakých z východu, jakoby holka, jak jsi to myslel? Emancipace, dneska globalizace je náš jakoby nepřítel. Kdysi byly hodnoty dány role, muž, žena. Bylo to jasno ráno. Muž pracoval, ženy se staraly o rodinu. Jasně, okay. A musím vám říct, pánové, že to jsem na Ukrajině viděl. Je to smutné, nebo smutné? Je to smutné i nesmutné. Ano. My se pořád vytahujeme na východ, že my Češi jsme jakoby Němci, neboli rádoby Němci, nebo jsme západní Slované, kteří jsou lepší než východní Slované. Dobře. Ale já osobně jsem měl tu čest navštívit Ukrajinu nebo podívat se pod pokličku, jak žijou východní Slované a bylo mi stydno, jak ta země žije tradicemi. Okay. Třeba i vírou a tak? Ano, tak to Česko nechápe. My samozřejmě Češi jsme ateisté a nepochopili bychom, proč třeba Ukrajinci navštěvují kostel, ale souvisí to taky s tím, protože generace mých, nebo vašich babiček, nebo našich babiček v kostele byly jako doma. No, to, že my jsme přestali věřit v Boha, to neznamená, že je to špatně. Dobře, ale tak oni jakoby zažívají nějaký jakoby křivdy, že jo, určitě. Všichni, ve všech těch státech. Takže oni potřebují jakoby věřit v něco vyššího, nebo? Tak, oni jsou materiálně chudší, ten stát se vůbec o nic nestará. To má tady
pan... Moderátor, no. Tak máš jaké jméno? Já Honza. Tady má Honza pravdu v tom, jo? Mhm. My si v Česku vůbec neuvědomujeme, jak dobře se máme. Mhm. Vy ten stát se o všechno stará. Nemáte práci, dávám příspěvek na bydlení, Jo. příspěvek na práci, jo. Prostě tady bezdomovec už opravdu se musí stát někdo, kdo je opravdu idiot. No, člověče, no. Ne, já chci jenom navázat na No, okay, jako okay. souvislosti, samozřejmě, Okay. výjimky potvrzují pravidla. Chápu. Jo. Ale Ukrajina se nestará vůbec o nic. Aha. Ale vůbec o nic. Stát jako Ukrajina se nestará o nic. A lidé tam žijou. Plodí tam děti a jsou taky šťastní. Aha. Chodí do kostela, věří v Boha a přitom se mají daleko hůř než my. Jasně. Jezdí po celé Evropě, muži musí jezdit po světě, aby vydělali peníze Aha. a uživili své rodiny. Protože stát jim nedá ani zlámaný krejcer. Takže v Čechách se máme nejlíp v podstatě, jakoby. Jako nechci... Samozřejmě, vždycky můžeme mít víc, Jasně. ale máme se dobře. Jasně. Já, když jsem viděl Ukrajinu, my můžeme být rádi, kde jsme a co máme. Aha. Protože tam lidé, proč se nám Ukrajinci zdají takový agresivnější? Protože v tom státě musí mít ostřejší jakoby ramena. Ten stát vám nic nedá, ne jak u nás, že přijdou Romové na úřad práce, řeknou, že jim něco chybí a všechno se jim přiveze na stříbrném podnose pod nos. Já jsem na Ukrajině viděl cikány a ti byli jako můj malíček. Jak to myslíš? Myslím to tak, že ten stát jim nedá Jo, že byli vůbec hubený, nic. jasně, chápu. Oni byli rádi, že jsou rádi. Přijedu do Ostravy Ano. a vidím Romy, kteří mají 140 kg a tlačí kočárky a mají na sobě hezké oblečení. Na Ukrajině jsem viděl Romy, že bych jim sám dal 5 korun. Jo? Ale nemyslím teď cikány nebo Romy, ale samotní lidé na Ukrajině se musí, jak se zařídíš, tak máš. Jasně. Ten stát se nestará vůbec o nic. No, prosím tě. Neměla bys světlo nějaký? Takže Třeba no. my vlastně, když zlížíme v Německu, Ano. No, my pořád se zlížíme do Německa, no, jasně. ale my můžeme být rádi, že jsme v Česku. Nemáme tady migranty, nemáme tady... A kdo by chtěl těm skurveným fašonům, tam mají akorát 3 miliardy imigrantů. Přesně tak. My tu máme naše, jakoby Romy nebo cigány. Ti v podstatě až na výjimky nám neškodí. Kdo chce v Česku, tak práci si najde a může pracovat. Nejsou to sice nějaké závratné mzdy, přepočteno na eura, Jasně, no. ale my tady z toho vyžijeme. My si můžeme jídlo. V Česku stojí stejně jako na Ukrajině, jako v Německu. Jasně. A taky se nikdo neptá lidi na Ukrajině, z čeho vy ty peníze, já jsem to nepochopil do dneška. Jo, a když si to přepočtu na koruny, tak pro mě tam je levno na Ukrajině, ale ti No, lidi jasně, no. mají 5krát nižší příjem, taky žijou, nestěžují si, přežívají. Tak jako my se díváme do toho zaslíbeného Německa, že tam mají vyšší mzdy, A mají tam vyšší výdaje, že jo, jakoby přesně tak. na bydlení a tak, určitě. Mají vyšší mzdy, ale pro ně je všechno drahší. Jako třeba zrovna to jídlo asi budou mít stejně drahý. Ano, ale zaplatit třeba za nájem nebo podnájem víc. Já jsem třeba v Anglii byl jako oper, žil jsem rok v Anglii jako oper, protože jsme tenkrát nemohli legálně v Anglii pracovat. A žil jsem v obyčejných rodinách, kde jsem hlídal děti. A říkal jsem si, že to není možné. Byli chudší než my tady z postkomunistických zemí.
Jasně, jakoby, no. Obyčejní lidi přežívali a vyžívali ze sociálních podpor a nepodpor. A všechno bylo postaveno na ilegální neboli zahraničních, na levné pracovní síle z východu. Jasně. Takže my se teď můžeme posmívat Ukrajincům, že my jsme lepší než oni. My si můžeme posmívat celému světu. Ale my to samé ohýbáme hřbet i na západě. Co dělají Češi v Německu, nebo v Anglii, nebo to je jedno, kde jsou. Dělají podřadné práce. Podřadné práce. A jsou rádi, že jsou rádi. Vždycky vám to připomenou. Můžete mít 2 vysokoškolské tituly, ale když přijdete do cizí země, tak tam začínáte urpiky a nikoho to nezajímá. Jo? Dejme tomu medicína, doktoři, ještě jo. Ale vysoké školy nějakého humanitárního charakteru jsou úplně k ničemu. Tak jako pro Ukrajince, nebo Rus tady, tak pro Čechy vysokoškolské diplomy jsou na západě, nebo Německo neuznává žádné vysoké školy, kromě medicíny, to samé Anglie. Jo. Buď jste medic, doktor, anebo nic, advokát. V Anglii, kdo vystuduje práva v Česku, v Anglii může umývat nádoby, protože právo je úplně jiné. Já už teď odbočuju. OK, dobrý, pohodě. Ne, já jsem jako... Vy se ty víš to, ty myšlenky jako hlavou hodí, ale já to takhle nemůžu podat. To je v pohodě, úplně super to je. Takhle by to bylo hlavu a patu, jo. Jasně. Už jsem něco vypil.